Masarykova univerzita varovala před nebezpečím aplikace TikTok. Studentům doporučila ji neinstalovat a nepoužívat. My jsme se jich zeptali na jejich zkušenosti s aplikací a názor na ně. Používáte TikTok? Ne, vůbec. Už ne, používala jsem před rokem asi, ale už jsem přestala. Občas ano. I don't and I never downloaded it. Už ne, už nepoužívám TikTok. Měl jsem TikTok a zrušil jsem si TikTok. Ano, používám. Ne, nepoužívám. Nepoužívám TikTok hlavně z toho bezpečnostního rizika a protože mi to ještě ubíralo hodně času. Sbírá moc informace o nás a to může pak používat proti nás. Můj osobní názor na TikTok je, že to není úplně ideální sociální síť. Ten TikTok nějak sbírá ta osobní data těch uživatelů. Aplikace bez vědomí uživatele realizuje hned několik činností, a to od poslechy, stisknutí kláves na displejích zařízení, dále potom sledování polohy uživatele, analýzy paralelně běžících aplikací na zařízení, případně také vyčítání informací ze zařízení, jako je číslo SIM karty, e-mail, výrobní číslo a jakékoliv další informace. Vývojářem a provozovatelem je čínská firma ByteDance, která má dvě různé verze aplikace. Ta verze pro čínský trh je specifická v tom, že umožňuje stahovat a instalovat různé části škodlivého kódu, které mohou odposlouchávat ještě více uživatele, než tak, jak je to u nás. A v podstatě není nikde psané pravidlo, že by se to nemohlo stát i pro ten evropský trh do budoucna. Rozhodnutí vedení univerzity na základě doporučení kybernetického týmu Masarykovy univerzity jsme se rozhodli odejít z čínské platformy TikTok a nepoužívat ji jako Masarykova univerzita nadále ani ke komunikačním, ani marketingovým účelům. Univerzita tak chce jít příkladem všem zaměstnancům i studentům. Tak u Masarykovy univerzity jde jenom o doporučení. Pokud bychom se podívali po světě na různé, tak jsem zmiňoval různé vlády a bezpečnostní instituce a tak dále, tak ty třeba vyloženě jako vyžadují, aby zaměstnanci na služebních zařízeních, že nesmí instalovat TikTok. Pro Muni TV, redakce a Markéta Katrin Špoková.